Konečně. Přál jsem si otestovat stříbrnou Fuji. Dlouho nebyla k dispozici, protože se skutečně dobře prodává. Vysvětlím vám to asi takhle. Mnozí se ptají, zda si mají koupit XT30 nebo XT3. Už Steve Jobs kdysi řekl, že pokud se budeme bát kanibalizovat vlastní produkt, udělá to někdo jiný. Tohle není o Apple. Ale zatímco některé značky se bojí ohrozit vyšší modely i za cenu ztráty zákazníka, XT30 je skvělá. Fuji má koule, jako měl Steve Jobs. Tentokrát už jsem se toho minimalismu nezalekl a naopak si ho užíval. Na kompaktním těle zůstává mechanické ovládání vyvedené v tom úplně nejlepším stylu. Podobně jako většina fotoaparátů ani Fuji nemá plně artikulovatelný displej. Pokud budete fotit ale něco z podhledu, třeba právě tu street fotografii, tak si myslím, že to je perfektní, protože se nedíváte na lidi, ale díváte se dolů. Za sebe říkám, že mi nechybělo nic, kvůli čemu bych musel přerušovat práci a sledovat displej. Spíš zase něco přebývalo. Mluvím o nešťastně umístěném tlačítku Q. Nemyslím si, že jde jen o moje nevytrénované ruce, ale v momentě, kdy budete chtít používat to zadní tlačítko AF, no tak budete mačkat i na to Qčko. Rychlé menu jako takové se mi líbí, ale rychle a nechtěně je trochu rozdíl. Podobně by mi nevadilo ani umístění paměťové karty za stejnými dveřmi, jako je baterie. Pokud by ten závit, který není rovně s objektivem, nebyl tak blízko. Myslím si, že když už jsou ve Fuji takový koumáci, tak to měli spíš teda posunout víc na druhou stranu, aby v případě, když tam dáte takovou tu destičku na stativ, jste mohli pořád otevírat ty dveře a měnit pro Fuji typické malé baterie. Zatímco XT20 měl takový ten D-pad, to znamená šipky ve všech směrech, na XT30 už tlačítka nejsou, ale najdeme tady joystick. Za mě je to ideální změna, protože s přístrojem hlavně fotografujeme. Pomenu, ať se prochází kdo chce, čím chce. Tady mám pocit, že Fuji skutečně poslouchá, protože u jiných značek se joysticku nedočkáme ani za mnohem větší peníze. Ta Fujinka fotila skvěle, tady mám z ní velkou radost, ale to, co vám chci ukázat, jo, podívejte se, všude jsou tady tyhle ty světla. Nemyslím si, že jsou to LED diody, ale s těma světlama ten foťák vůbec neblikal. Nejenom proto, že ta Fujinka je vlastně taková malá A9, protože rychleji načítá ten senzor, ale zároveň kolega tady má A7, trojku a úplně stejně. Vůbec mu to nebliká, i při vyšším času mu to prostě nebliká. U té Fuji je to rychlejší. Nevím přesně kolik, nemyslím si, že to je tak jako 160 nebo kolik má A9. Ale samozřejmě pořád je potřeba myslet na tu deformaci. Jo, kdyby tady byl velký tanec, tak by ty osoby byly pokřivené. Ovládání je romantika, ale když máte prst na spoušti, nastavení času jde hodně stuha. Myslím si, že jako i když se to dá korigovat tím kolečkem navíc, které u normálních fotoaparátů využíváme exkluzivně, tak už je to něco, co si musíte vlastně při práci zdvojovat. To znamená, že vám to takzvaně zatěžuje osobní multitasking. Z toho důvodu si prostě myslím, že Nikon, Canon, Sony jsou rychlejší. Navíc při práci tu romantiku nějakého potisku na kolečku, když je tam třeba tma, si vůbec neužijete. To, co musíte sledovat, nejsou kolečka, ale ta scéna. Protože se jedná o stejný 26 megapixelový senzor, skočte na moje hodnocení XT3. Můžu jenom přidat, že na kropový senzor má hezkou dynamiku a citlivost, ale budu upřímný. ISO 1600 je strop, 3200 už prostě začíná smažit na úkor detailu a pokud se dostáváme do komplikovaných situací bez světla často, myslím si, že i nový full frame se starším senzorem, pokud mi rozumíte, bude lepší. Obecně ale výkon při nižším osvětlení přímo nepřekáží. Fuji umí obrazovou kvalitu hezky odladit a snese i pozdější trápení v postprodukci. Tím chci říct, že všichni chceme to nejlepší. Ale ne všichni jsme ochotní investovat
A tady si myslím, že ta XT30 vítězí. Z XT3 si toho půjčuje opravdu hodně. Není to jenom ten APS-C senzor, který má docela rychlé skenování obrazu. Takže při tiché závěrce nejsme tak limitovaní, jako při tichých závěrkách konkurenčních bezrcadlovek. Ale také u videa se nám obraz tolik neroluje. Přestože králem ostření na oko je Sony, z mého pohledu XT30 funguje na hezkou vzdálenost. Totéž platí pro rozpoznávání tváří při záznamu videa, a to rovnou ve 4K. 30 snímků za vteřinu při 16,6 megapixelech zní přímo neuvěřitelně. Možnosti, jaké se nám u různých značek představují, postupně skládají naprosto neuvěřitelný pohled do budoucnosti. Musím říct, že ti největší hráči budou mít velkou práci odůvodnit ty své sportovní fotoaparáty. Přestože ergonomie většího těla je pro mne naprosto zásadní, ten zbytek pomalu, dostaneme všude. Máme tady kostel. A co čert nechtěl? Máme tady zibička. Máme spoustu věřících. Lidi věří kde čemu. Někdo věří třeba Apple a myslí si, že když jde do prodejny Apple, že jde do kostela. Pak jsou lidé, kteří věří třeba značce fotoaparátu. Ano. Co si myslíš o této víře? No já... Někdo věří Mustangu. No, někdo věří. Já trošku těm odborníkům na marketing z Apple trošku zavidím, protože to je fakt geniální. Jo? Tak já jsem kdysi říkal panu kardinálovi Dukovi, že pokud nezabalíme víru do takového obalu, tak neuspějeme. To torzo mi připomíná Leiku. A Leika to byl vždycky můj dětský sen. Retro, myslíš? No, myslím retro. Ale víš, co je hezké, že když to vemu do ruky, tak mám pocit, že něco držím. Je to prostě, je to krásný foťák a já si myslím, že stejně krásně bude také fotit. No. Stejný procesor jako ve vyšším modelu přináší také impozantní videofunkce. Výrobce si může dovolit tady do tohohle těla nahrát poslední vychytávky. Dobře je to vidět na tom vyspělém automatickém zaostřování, které, než updateovali XT3, bylo rychlejší u XT30 než u XT3. Vysvětlím. XT20 nebo XH1, to můžeme firmerovat do nekonečna, ale pokud tam bude chybět ten samý výpočetní výkon, nebude tam stejně rychlý autofokus, protože je řízený tím novým procesorem. A právě proto Fuji znovu tleskám, ale zároveň mě mrzí, jak moc ostatní značky jenom repasují a jenom dohánějí. Objektiv. 18-55 mě mile překvapil svojí kvalitou. Je ostrý, na zoom docela rovný a má stabilizátor. Měl jsem k dispozici i 14 mm na 1.4 a přestože nechci zdržovat, no tak si to neodpustím. Klidně si to potom se mnou můžete vyřídit v komentářích. Na kropovém senzoru je potřeba vynásobit úplně všechno. A přestože jste mě u XT3 málem vyletěli z kůže, když jste slyšeli, co říkám, tak si stojím za tím, že u fullframeového Canonu ty fotky vypadají prostě víc plasticky, víc trojrozměrně. Odměňuje svoje fotoaparáty a on je na mě testuje. Takže než začne fotit důležité lidi, tak si je ty fotoaparáty testuje na mě a pak fotí další. Omlouvám se za to blikání, to byla samozřejmě moje chyba. To není chyba Fuji. S tím normálním objektivem, který začíná na 2.8 a končí na 4, tak mám pocit, že nezvládám tady ty situace, kde je opravdu málo světla. Když tam dám ten objektiv na 1.4, tak je to v pohodě. To bylo focení na kůru a teď zpátky do kostela. Co když tam někdo? Neustále objevuje jenom výhody XT30 a proto bychom si měli říct, co tady oproti XT3 nedostaneme. Protože s tím souvisí, co můžeme vzít do práce. Do menšího těla se nevejde takové těsnění. V práci se vás nikdo nebude ptát, zda chcete nechat focení na později, jenom proto, že poprchává.
Další na řadě je menší elektronický hledáček. Podobně jako u EOS-RP mi jeho nižší rozlišení nevadilo. Opět v tom ostrém obraze prostě jenom lépe kontrolujete ostrost toho snímku. A obraz je příjemnější pro oko. Rozhodně ale je fajn, že můžeme přepnout tu vyšší zobrazovací frekvenci. Přispívá to k plynulému sledování scény. Pro některé, pro mě určitě ano, chybí druhý slot na druhou paměťovou kartu. Ale není to výtka. V této cenové kategorii s tím nemám problém. Dostáváme v uvozovkách 8 sériových snímků za vteřinu. Ty uvozovky tam nedávám jenom kvůli tomu, že konkurence je ještě horší, ale kvůli tomu, v jaké cenové kategorii těch 8 snímků na rozdíl od té konkurence dostáváme. Jen musím upozornit na menší buffer, takže pokud budete v RAVu dělat 30 snímků za vteřinu, tak v tom RAVu vy budete ukládat jednu vteřinu a pak vám dojde buffer. Je tady prostě menší buffer. V JPEGu je to o něco lepší. Nebojím se říct, že tahle bezrcadlovka fotografuje nad svoji cenovou úroveň. Pokud nepotřebujete lepší utěsnění nebo další přímé ovládací prvky jako na X-T3, myslím si, že tohle je ta výhodná koupě a ty ušetřené peníze bych investoval spíš do kvalitního objektivu. Takže co k tomu říci na závěr? X-T30 je ideální pro všechny a to myslím naprosto vážně. Ti, co teprve začínají nebo si foťák takhle předávají na nějaké rodinné oslavě, se můžou jedním přepnutím okamžitě dostat do automatického režimu. Tento hardwareový ovladač může provést overdrive úplně všeho, co vás může stresovat. A to se mi moc líbí. Na druhé straně, když tomu přištěte to manuální ovládání, kvalitní senzor, rychlý procesor, tedy maximální možnou nálož funkcí, tento nástroj může růst společně s vámi a dlouho nenarazíte na hloupý důvod, když něco nejde jenom proto, že nemáte dražší přístroj. Nezbývá, než přidat osobní názor, co mělo být na X-T3, aby ten rozdíl byl skutečně dramatický. Není to battery grip, který bych si pořídil okamžitě s X-T3, ale je to stabilizovaný senzor. Po tak příjemné zkušenosti s X-T30 by to byl pro mě deal breaker, proč bych si raději koupil X-T3. Ale to se nestalo. Takže nezbývá, než se zatím vrátit do práce s tím, co už máme k dispozici. Lukáši Franěre, to ty nevíš, že čepice do kostela nepatří. Singing, oh my God.